Dobré ráno, posaďte se. No, potkáváme se na třídnické hodině zase pro změnu nultou hodinu, kdy jsem vyzkoušel vaše vstávání, výsledek vidíte sami. Docházka je jedna věc, práce jako taková v hodinách je druhá věc. Tam, kde vám čtvrtletní hodnocení ukázalo pětku, je skutečně dobré se zajímat o to, tu pětku nemít. Kateřino? To určitě. A víte to dopředu, že jdete k lékaři? Zaspala. Jak brzo vstáváte? 7. To je trochu pozdě na to, že máme nultou hodinu. A vy dojíždíte kolik? 12, 15 kilometrů? Ano. Mhm. U doktora. No. Taky jste to věděla hodně brzo, až dneska ráno. Jo. Dobré ráno. Našel jste cestu do školy, fajn. Ještě nám chybí pouze 8 žáků. Představte si skladovou halu s množstvím regálů a otázka zní hlavové dispoziční uspořádání skladu. Marek Rambus. Nejsem si jistý, ale hlavové uspořádání toho celého skladu může být různými systémy regálů, různé pruhy. Tak já si myslím, že takhle s vámi kancelář toho ředitele. On bude ta hlava. Ne? To není v pojmu hlava ředitele, to není v pojmu hlava ředitele. To můžu průtočit, tak tady bude takhle ta koupelná, a on mě bude kapat kohoutek. Patrikovi jste v jiném předmětu. Tak ne. Michala nám ještě jednou ukáže, co je výhodou průtočného uspořádání skladového zařízení skladu jako takového. Takže jeden kamion nám sem přiveze nějaké zboží, ano. Ale mezi tím se nám tady další kamion nám může nějaké zboží vyexpedovat. To je jedna správná věc, ono je jich tam víc, zkuste ještě nějakou vymyslet. Výhoda tohoto uspořádání. No, vůbec netuším. Ale o to. Takže poníku je to velmi jednoduché. Nekříží se nám ta cesta toho zboží. Takže se to zboží nedá zaměnit. Prostě přijde tudy. Děkuju Michalovi. Jak vidíte, tato problematika není složitá. Chce to zapojit trošku hlavu a logiku a malinko znalostí z uplynulých měsíců, možná let. Vážení žáci, hodina bude končit za chvíli, takže bych si dovolil opakovat, co na příště, kam se hrnou. No. Zase někdo ponocoval. Vlasto. Kontejnery jsou dlouhé 10, 20 a 40 stop. Wow.